Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze. Tentokrát je mi velikou ctí, že mám tuto možnost vás uvítat u recenze, pravděpodobně je to jedna z prvních, kterou vidíte, na nové čínské těžké tanky, které se pravděpodobně objeví s největší pravděpodobností v patchi 4.9. Jakožto kontributor jsem dostal přístup k test serveru právě pro patch 4.9. Pokusím se vám, jelikož na to nemám moc času, tento test server je otevřený pouze několik málo hodin a ono udělat jedno takový video není úplně nejkratší. Pokusím se vám v rychlosti ve čtyřech separátních videích ukázat tanky IS-2, IS-2, T-10, VZ-111.1.4 a pak VZ-113, někdy taky označenou čistě jako 113. Jelikož tato videa budu natáčet v podstatě od desítky po sedmičku, protože samozřejmě ty vyšší týry jsou pro vás určitě zajímavější a proto chci, aby vyšly dříve, tak se dneska rovnou podíváme na VZ-113. Rovněž také prosím, pokud chcete, odebírejte můj kanál, protože v několika pravděpodobně následujících málo hodinách vyjde video, kde budu celkově hovořit o patchi 4.9 a co všechno se změnilo. Je toho docela hodně. Každopádně nyní jsme tady ohledně stroje VZ-113. Co to vlastně je? Je to desítková čínská hvina, která, jak jsem ji zmiňoval, se objeví blablabla v patchi 4.9 snad. Samozřejmě je to test server, to znamená, že všechno se ještě může změnit. A bude to pravděpodobně přímý konkurent IS-7 a IS-4. Dle mého názoru to nastaví zcela novou metu hraní CVček, protože tento stroj je úplně úžasný. Začneme popisováním charakteristik. Tento stroj má v základu 2000 HPček, což je tak nějak v průměru těch desítkových heaven, jsou stanovně super heaviny, které mají víc a jsou také heaviny, které mají míň, pokud se nepletu. Míň nemá nic, 2000 má pouze E5, pokud se nepletu, takže to má v podstatě druhý nejmenší HP pool, to znamená počet HPček spolu s E5, ale to vůbec nevadí, protože jak se tady podíváme na pancíř, tak ten pancíř to velmi značně kompenzuje. Máme tady 120 mm na předku, 120 také na boku a 70 vzadu. Vidíte, pod jakým brutálním úhlem je ten přední plát naklopený. Takže ten přední plát je nepenetrovatelný. Tam je přes 450 mm efektivní a tím pádem ani Jagdpanther 100 nemá šanci tuto část probít. Boky jsou velmi silné, mají 120 mm a jelikož nemáte štiku, jako například IS-7, máte úžasnou možnost se úhlovat. Představte si, že tady se takhle schováte za dům a budete moct sidescrapovat. Ten stroj bude na sidescrap vážně velmi, velmi skvělý. Zadní část stroje je trošku papírovější, héčka s větší penetrací budou vás schopny propárat za velký damage a proto si dávajte pozor a nenechávejte si najet tanky na zadek, protože hrozí riziko héček. Jinak ještě zmíním, natáčím to na mém iPhoneu, protože test server je dostupný zatím pouze pro Android a iOS, tím pádem ovládání takové, jaké je, ale s tím se nedá nic dělat. Co se týče pancíře věže, tam je to taky velmi zajímavé. 260 ze předu na věži, 160 z boku na věži a 80 ze zadu. Jak už samotná nominální hodnota mluví, docela jasně, 260 na věži je docela brutální. Samozřejmě je to taková ta klasická čínsko-ruská architektura, to znamená, je to nauhlovaná v podstatě ta věž, jde probít pouze vedle toho děla a to pouze s goldama s vyšší penetrací. Jinak pokud budete mít haldown a budete schovat ten spodní plát, který je docela velký a má pouhých 60 mm a jsou vás tam schopni propárat třeba i týr 5, v haldownu bude tento stroj takřka nezničitelný. Samozřejmě, ukážeme si to takhle tady, stroj má velitelskou kopuli, má dvě velitelské kopule s tím, že ta, kde je ten kulomet, není takřka vidět. A ta druhá je velmi malinká, to znamená, že tento stroj v haldownu bude opravdu problém, když potkáte. Další velikanskou výhodou tohoto stroje je pohyblivost. Maximální rychlost je 50 km za hodinu, motor se všema boostrama má 877,5 koní, stroj váží 45 tun, to znamená, že vaše power to weight ratio je takřka 20, což je úplně skvělé a tento stroj je opravdu velmi pohyblivý.
Co je trošku horší, tak je otáčení se 21 stupňů necelých na věži a 26 stupňů necelých na podvozku, není nic moc, ale to už byste asi chtěli opravdu hodně. Podívám se rovnou na dělo, je to 122 mm dělo, pozor, neplést si, v počítačové verzi má 113, tuším 130, tady má 122, dělo se jmenuje 60-122 TA a je to velmi zajímavé dělo. 8,19 rychlost střelby, to znamená, že váš čas nabíjení bude něco přes 8 sekund, což je krásná hodnota. Je to velmi podobné dílo, jako má právě T110E5. 255 penetrace na základním APCR, pozor, tyto stroj má v základu APCR. 335 na heatu, což je nádherná hodnota a dovolí vám to penetrovat takřka všechno, co potkáte na 10. týru, a 68 mm na háčku. Co se týče Alfy, 400 na základní munici, 370 na prémiové a 500 na háčkové. Co se týče přesnosti, v základu, pokud tam máte obě žrádla, dosahujete hodnoty v celku příjemných 0,317 metrů na 100 metrů. Samozřejmě já, jelikož tento stroj velmi rychle zaměřuje, 3,5 sekundy při použití Gunlink driveu, já jsem si tam dal dražkované dělo, aby moje přesnost klesla pod 3 nebo pod 0,3, a to konkrétně na 0,285. To znamená, že při doměření, s tím, že ten stroj doměřuje opravdu rychle na to, co to je za dělo, bude opravdu trefovat. Tak, to by bylo ještě teda dohled. Dohled máme v základu takových klasických, pokud se nepletu, 250 metrů. To znamená, že s oběma žrádlama optikou se dostaneme na 282,5 metru dohledu, což si myslím, že je slušná hodnota. Co se týče vybavení, rozhodl jsem se tam dát nabiják, abych rychleji nabíjel. Vylepšené moduly, protože tento stroj má tendenci dostávat sem do přední části boku a dozadu munici, to znamená, ne, sem do přední části boku munici, ze zadu a do spodního plátu nádrž nebo převodovku, tím pádem má trošku tendence hořet, takže jsem si tam dal vylepšené moduly. Optiku, abych dále viděl, vylepšený nebo engine accelerator, abych rychleji drandil, protože mi to zvýší výkon motoru. Vylepšený pancíř, protože tady se to fakt vyplatí. Ten Gunlink drive, o kterém jsme se už bavili, rovněž to drážkovné dělo. Toolbox, abych rychleji opravoval. A high-end consumable, aby můj adrenalin trval ještě déle. Co se týče munice, stroj veze 34 kousků munice, není to mnoho a při opravdu epické bitvě je možné je vystřílet. 15 APCR, 14 heatů a 5 Hček mi přijde jako naprosto ideální kombinace a takhle vám to doporučuji. Co se týče provizí, zvolil jsem obě žrádla a vylepšený benzín, abych trošku zlepšil pohyblivost a ty žrádla, samozřejmě abych zlepšil všechny atributy tohoto stroje. Konzumably, klasicky, obě opravy a jeden adrenalin. Jelikož opravdu nemám příliš mnoho času, tak se zkusíme rovnou dostat do bitvy a uvidíme, jaký tento stroj je na bojišti. Vidíme, že tento server je docela plný, je tam 200 desítek, doufám, že nás to mečne, protože někdy je problém mečnout vlastně se do bitvy na test serveru, protože buď tam není, protože tam není tolik lidí, aby to konstantně rozdělovalo do týmu. To znamená, že já to v případě nouze teďka střihnu a pustíme se do toho, až nás to hodí do bitvy. Tak jsme v bitvě. Hodilo nás to teda do matchmakingu 6 proti 6. Já se tady musím malinko upravit. Ovládání, second fire button, lookout area with button. Tohle to jsem teda si mohl asi trošku zařídit předtím, ale to asi nějak zásadně nevadí. Opravdu to dělám narychlo, abych všechno stihnul. Doufám, že proto máte aspoň trošku pochopení. Tak, a můžeme jít na to. Já jsem se zmýlil. Nenabíjí to přes 8 sekund, nabíjí to 7,3. To znamená, že rychlost střelby bude velmi podobná s tím, které má EV215B, což je naprosto brutální. Pohyblivost vidíte, že je velmi dobrá. Jelikož na tom test serveru mám trošku ping, protože ten test server je vlastně lokalizovan v Rusku, tím pádem ping je docela velký. Nepřátelé nám už kopijou C-čko a proto budu muset tam jít kouknout a pomoct. Ten stroj mimo to, že je velmi výkonný, tak je také velmi, velmi úžasně tvarovaný. Má krásný model koleček. Bohužel teď se dostal od hvězdy smrti ze zad, což není vůbec milé.
Ten mouse tady, tady budu mít ráno na betčeta, bohužel jsem tady dostal hrozně moc nasoleno. Je to z jednoduchý důvodu, ne, aha, tak přesně tohle to můžete potkat na test serveru. Že prostě vás budou tanky vytlačovat, to je takový trošku neočekávaný, bohužel i to se tady stává. Vidíte, že to chování díla je naprosto úžasný, je to spolu s EV215Bčkem pravděpodobně nejlepší dílo na desítkové hevině. Takže to je vážně super. Rád bych vám ukázal nějaký trošku schopnosti. Vidíte, že tady docela trpím na to otáčení, co mě tady ještě strašně moc triggeruje, to se omlouvám, je tohleto. Ty šipky při ovládání stroje. Sjedu si sem dolů a pokusím se si dát konečně nějaký damage, protože mám stále nulu a to není rozhodně pozitivní. Už se vyjedu nahoru tady. Posunu se, a tady mám hezky ráno 113, bohužel jsem netrefil, zatím mám pořád nulu, to není vůbec dobře. Tady vám úplně neukazuju super unikum playe, které byste asi chtěli s tímto strojem vidět, ale nedá se nic dělat. Ještě se tam musím teda nastavit. Pardon, co jsem nechtěl. To je jedno, kašlím na to. Koukám, že i 100, že i 121 přejmenovali na VZ121, což nevím, proč to tak udělali, podle mě to úplně zbytečný, ale mám první damage, pokchamp a vidíte, že teďka jsem v haldownu a ten stroj opravdu vydrží. Bohužel teďka mě už dorazila ta 121. Nedá se nic dělat, dáme si ještě jednu bitvu a pak si na závěr shrneme něco o tomto stroji. Takže pustíme se do druhé bitvy. Doufám, že ta opravdu dopadne lépe. Je to to, že jsem zahrál špatně z jednoduchého důvodu. Nejsem zvyklý hrát na dotykovém ovládání a v podstatě toto video bude převážně o těch statistikách toho stroje. Protože opravdu vám nejsem schopen prezentovat nějaký unikátní gameplay s tímto strojem, bohužel. Takže, druhá mapa je Yamato Harbor. No, tak, a jakož mám hvinku, tak já bych to kolnul semka někam k lodičce. Pojedem hezky doleva. A je tu spoustu rusáků, protože je to ruský server. A bohužel ten tým nám něco kašle. To nevadí, zkusím to tady sám nahoře. Bohužel mi to pinguje, protože jak jsem zmiňoval, tento server je v Rusku, tím pádem v Evropě je připojení něco mizerné. S tím já bohužel nic neudělám, bych se musel přestěhovat do Ruska, abych ten ping neměl tak vysoký. A to je 113, vidíte, jak strašně silně ten tank vypadá. Vidíte, že ani Golden, který má 335 mm do Sidescrapu nejste schopni penetrovat právě 113. Mě překvapuje, že na test server se dostanou hráči, kteří vůbec netuší. Jako třeba příklad mého týmu, bohužel já jsem měl zapnout auto. Tak, aby to mohlo být v pohodě, dostanete hrozný crossfire, to je špatně tady. A to tu hraju hrozně špatně. A vidíte, že na ten Sidescrape to dokáže opravdu neskutečně moc vydržet ten stroj. Je brutální. Ta 113 je fakt brutální. A troufám si říct, že to je lepší než EV215Bčko, která doteď byla pro mě alespoň nejlepší hevina. Protože má úplně stejné DPMko, bohužel, má úplně stejné DPMko jako právě 215Bčko, má lepší pancíř, velmi podobné chování děla, je hezčí, letají mi tu tanky, trošku nepříjemné. Tak, já mám se ještě ránu. Vidíte, že facehuguju a ty 113 mě prostě nejsou schopny penetrovat. Vidíte, jak brutálně ten stroj dokáže odrazit. Je to fakt neskutečný. Vidíte to? To je prostě masakr tohleto. Bohužel, nevadí. Nedá se nic dělat. Takže závěrem. Co tento stroj? Jedná se o tier 10 hevinu, která je teda po devítkovém VZ111.4, bude se pravděpodobně jednat o nejlepší desítkou hevinu, protože bude mít všechny charakteristiky EV215Bčka a bude ještě lepší, co se týče pancíře a pohyblivosti a rovněž penetrace na prémiové munici. Takže já si myslím, že to bude naprosto brutální tank. Já vám moc krát děkuju za shlédnutí tohoto videa, pokud se vám video líbilo, určitě můžete
dát like pod toto video. Taky nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám neunikl další videa z mé tvorby, a to konkrétně recenze na další nové stroje, které přijdou v patchi 9.4, a to konkrétně na 9, 8 a 7 čínskou hevinu. Já jsem Xero, moc krát děkuji za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.